Takže se takhle krásně na něho můžeme posvítit, tohle je ten jeho nejvíc propracovaný model, kde má nejvíc tu srst, jak vidíte. Catnap už je tady takhle připravený. Dívejte, o, on vyběhne přes ty dveře. O můj bože, o, moc, dívejte na něho, jak se na nás dívá přes ty dveře, prostě hajdalák. Čauko, hnedka teďka dej like, jestli mám hacknout tohohle Catnapa. Pojď like za 3, 2, 1, dej ho tam. O, už je hackuju. Ano, dneska tady máme poslední hackování z Poppy Playtime Chapter 3. No a dneska si hackneme Catnapův boss fight a další různé věci okolo toho. Takže to bude mega, mega hustý. Jestli jsem měl moje předchozí hackování, tak máš teďka v kartě, koukni určitě na to. A do komentu hezky tematicky přišlo Catnap a já ti dám srdíčko na komentář. No a jdem to rozbít, ne? Momentálně jsme tady v Counselor's Office, což je ta poslední lokace, kde nás potom Catnap jumpscare. Dneska to je mega zajímavý díl, protože všude tady vidíme Catnapa. Já si to zpomalím, aby jsme to viděli a dívejte na to. Catnap už je tady takhle připravený. Dívejte, o, on vyběhne přes ty dveře. O můj bože. O, what? What? Tady takhle, tak, když se podíváme, tak takhle z vrchu vypadají ty kanceláře. Jak vidíte, tak máme tady dokonce i část té jeskyně, kde vlastně potom prolezeme nějak jako zezadu a dostaneme se do nějaký té jiné části. A tady, jak vidíte, tak máme už tu zaplynovanou celou část, kde teďka jsme tady vlastně byli. A potom tady máme ještě zaplynovanou tu jednu část. Ano, což je tady. A tady, jestli víte, tak když zaberete tuhle baterku, tak tady potom se spawne Catnap a totálně se poděláte. Jo? Totálně vás jumpscare. Takže na to se určitě koukneme ve slow motionu a různě prostě ještě nějak. A nejlepší je, dívejte, já tu hru můžu zrychlit, takže. O, to prčic! Takže jo, no, se zaspadu. Tak, ještě se nakoukneme, kde jsme byli. Byli jsme tady takhle krásně v téhle nádherné jeskyni a tady opět teda vidíte nějaký kulisy. Tady nám chybí kámen, nice. A tady vlastně až dozadu máte nějaký vodopády a takhle. Tady už třeba vzadu ani nevidíte, ale vidíte, že stále je to tady mega detailně udělaný až takhle dozadu, což je docela hustý, že vlastně až takhle dozadu se štvali s těma kulisama a jakože fakt se ní, dívejte, tady máme prostě takhle tu stěnu, vy vlastně z téhle strany to nikdy nemůžete vidět. Chceš být tím nejlepším ikoňákem nebo ikoňačkou? Tak si hnedka teďka pořiď můj merch. Máme tam trička, mikiny, bakuše a mnoho dalšího. Takže rychle utíkej na ikonův.store. Díky moc za podporu. Tady tohle vůbec jako nemusí z téhle strany dělat ani tu trubku, protože vy to vlastně vidíte jenom odsud, ale i tak to tam udělali, což jako mega cením. A takhle teda vypadá tady ten level. Tady máme tu office od té Stely, což je zajímavý, tady teda máme tady zase opět tady tyhle kulisy. Tady zatím dál to vypadá, že nic není. A tady jak je ta ventilace, tady nahoře, ve který zaberete ten klíč, tak ta tady taky končí. OK, takže tady taky nic není schovanýho. Let's go! A máme to. Takže jo, teďka, yes, nám začne hrát tahle jazzová hudba, ježiš, tohle je tak skvělá část. OK, takže jo, skáčeme. Tak a teďka podle mě jako extrémně prd uvidíme, protože si musíme dát masku. Ale jo, hele, docela teďka jak mám zvýšenou tu gamu, tak to jde vidět, takže pohoda. Tak a teďka teda jdeme tady touhle ventilací a tady už by se měl spawnout ten Catnap, což na to jsem hrozně zvědavej. Takže jo, hele, hodila nám to save, krásná práce. Tak, mě hrozně zajímá, co by se stalo, kdyby jsme prostě nějak, já nevím, si tady přišli s baterkou už a otevřeli to vlastně a ten Catnap by se tady nějak jako nemohl dostat. To bych chtěl hrozně nějak jako zkusit rozbít. Tak a teďka, Catnap tam ještě není spawnutý, protože se mě nesekla hra, nebo minimálně myslím, že tady není spawnutý, ukáž. Jo, vidíte, teďka on tady ještě není, on se fakt spawne až tady v těchto dveřích, když jste. Takže, zkusíme to teďka nějak vychytat. Já si zpomalím, tak já jsem si teďka zpomalil hru, aby jsme to vychytali. Teď v tenhle moment se to katlo a víte, je tady. Rychle pauza, pauza, pauza. Takže jo, máme pauzu a dívejte na něho. Tady takhle krásně na nás šumí hajdalák a stojí tady. On se prostě spawne přesně tady v těchto dveřích, se vám to sekne. A tady přesně se spawne, abyste to úplně nečekali. Takže teďka, schválně počkej, odděláme slow-mo. Ježiši. O. A dívejte, jak se po nás pomalu rozběhne. Takhle se rozběhne, vyhodí nám tu baterku z ruky. A zavře nám dveře. A tady to prostě zapadne z druhé strany a potom takhle jak se čumí, tak tady začne dělat ten kouř někde, počkej, ukáž. Hello. Dívejte na něho, jak se na nás dívá přes ty dveře, prostě hajdalák. OK, kácekačky, už víte, kde teda jsme teďka asi. Máme tady v ruce tu baterku, dívejte, jak je obrovská. A tady teda by měl být Catnap. A vidíte, že opět
tady není spawnlay, on se spawne fakt až vždycky na poslední chvíli prostě ten hajdalák, abyste toho nemohli takhle vidět. Každopádně mám dojem, že když jsem se díval za kamerou, tak jsem ho tady někde našel pod mapou, ale je tady extrémní tma, ale mám dojem, že někde tady je jeho model schovaný pod mapou a neustále se vlastně na vás otáčí ten model, jo? OK, hodil jsem to teďka do slow motionu a koukneme se schválně, jak se teda tady teda catnap objeví, takže teďka někdy by nám to mělo vyhodit tu baterku. 3, 2, 1, yes! A pauzneme a jo, hele, dívejte! Já mám pauzlou hru a on se i tak na nás otáčí, kámo. I v pauzlý hře, dívejte. O můj bože, to je creepy. Dívejte, jak se na nás otáčí i v pauznutý hře. Ještě se takhle krásně na něho můžeme posvítit, tohle je ten jeho nejvíc propracovaný model, kde má nejvíc tu srst, jak vidíte. Dokonce tady, jo, takhle jak to má sešitý, tak to je takový detailnější. Tohle je ten jeho nejvíc prostě promakaný model. Tak a teďka teda rychle zdráme do toho výtahu. Rychle dělej. Tak, dívejte na něho a teď se schválně koukneme, kam teda ten catnap jde. Ježiš, on se na mě furt dívá. O můj bože, on se na mě furt dívá, kámo. Dívejte na něho. Wow, a tady se zasekne. OK, kásky, jsme teda na konci v tom boss fightu a tady teda můžete vidět takhle krásně udělanou tu místnost. Je tady opět takový extrémní červený filtr. Máme tady catnapa. Krásně nahoře, tady tenhle zase jeho trošku jiný model, jak vidíte, má takovýhle roztáhlejší nohy a máme tady připravenou tu nablástěnou ruku, takže tady vlastně máme připravený prostě ten vyhraný boss fight, dá se říct s ním, což je zajímavý, takže tady on je takhle z vrchu, už takhle nad tady touhle ventilací připravený, ano, tady takhle, to mě zajímá, jestli někde je prototyp do prčic, to se musíme podívat. No nic, hele, jdeme zapnout boss fight, tak, a to se chci s vámi teda podívat, teďka když vyletíme s kamerou. Dívejte, jak vypadá tady ta jeho verze, kámo. Creepy. A on se takhle furt, jasně, on se tady takhle furt objevuje a furt jakoby zachází, jo. Tak, teďka, počkat, to si pauznem. Na tohle se chci podívat. Máme tady toho catnapa z vrchu, jak se na nás dívá tady z téhle ventilace a dívejte na něho. O můj bože, jak takhle vypadá. Takže tady ho celýho takhle vidíte, jak je tady takhle zvohlá, tady ta jeho creepy verze. OK, hele, jde nám zase z vrchu, takže jo, rychle. Tenhle fake tím pádem, jasně. Kamo, nechápu, proč tady furt takhle moc otáčí tu kameru. Jakože extrémně moc a docela mě to štve. Chvilku tě necháme. Tak, a teďka. OK, zelektrizovali jsme ho. A teďka, můžeme se v té kaceně hýbat? OK, počkej. Já nemůžu ani pauznout. Ne, dobrý, pauznout můžu. Ale nemůžu vyletět z té kaceny. Já nemůžu vyletět z té kaceny, kámo. Ne, oni to zavřeli, tu cutscénu. Dívejte, já ji můžu pauznout, ale když dám kameru, tak já nemůžu vyletět. To jsem se díval v zahraničí, že předtím to taky šlo, ale teďka už to nejde. Takže oni to zase odstranili, aby se lidi na to nemohli dívat. Jo, vidíte? Teďka ta hra najednou switchla a vypadá úplně jinak. Předtím to bylo in-game, ale teďka to udělali jako cutscénu. OK, tady to tam máme, vidíte, zabili jsme ta catnapa. A takhle nahoře vidíte tu prototypovou ruku, jest, takhle letíme nahoru a dívejte na to, jak to vypadá, kámo. Takhle máme teda celý ten areál a tady takhle vidíme tu prototypovou ruku, jak vlastně přijede, vyjede nahoru a úplně zvohlej krk a prostě jede až někam takhle sem, vidíte, ten prototyp šahá až takhle vlastně nahoru. OK, kysy je lagla, my už jedeme pomalu nahoru, jak vidíte a konec. Takže s Kissy se reálně nic nestane, nikdo tam není, ona tam jenom stojí a čeká, takže celý je to fake, kámo. Odhalili jsme největší tajemství téhle kapitoly. Kissy přežila, let's go. No a to by ta z naší hackovací série bylo úplně všechno. No a jestli nechceš, aby jsem ti hackl kompu, tak dej hnedka teďka like.